Takže čauky, máme neděli, mám tady NS-ko po hodně dlouhý době. Po dlouhý době, tak se do něj zase podíváme. Včera mi volali, jestli bych si nemohl vzít dneska celodenní 5:30, takže jezdím linku 30 z nádraží k nemocnici a buď končím na nádraží nebo u jezera Most. Video z té linky nebude, protože se tady nedá umístit někam telefon. Jo, takže takhle zhruba vypadá to NS-ko vevnitř. Po nějaký hodně, ani nevím, naposledy jsem měl nějakou šichtu takhle s ním. Jako, že bych si ho vzal na celý den, to ani netuším. Jo, takže linka 30, má to takovýhle ty panely, jo. Vám ukážu jízdní řád. Samozřejmě, jako sami víte, že na co si máte dávat pozor v NS-ku, takže to jsou prostě tady ty rohy. Zejména tenhle ten roh. Jo, tady ty Prahy, prostě nepřibližovat se. Jo, protože on, ten autobus je prostě zkosený dopředu. Nevím, proč to dělají. Jo, prostě vidíte. Jo, NB12 je prostě hranatá, tady je to prostě zkosený celý. Jo, ten autobus je takový prostě zkosený. Vůbec já ty NS-ka, tady ty naše nějak nemusím. Jsem radši, když do nich nemusím. Jo, takhle nějak to prostě vypadá v té kabině. Jo, kdy prostě tady máte stůl na peníze jako kráva, zabírá to miliardu místa. Batoh, když si dám sem, tak už z toho nevylezu, tak ho mám tady. Jo, prostě prakticky všechno nahňácený na jedné úrovni. Jo, tamhle mám třeba nějaký osobní věci, klíče. Jo, zbytek je tady v přihrádce. Lednička je dobrá. Jo, dál co tady prostě mi vadí je tenhle ten sloupek. Prostě tady za tohleto se vám schovají auta, lidi. Jo, musíte na to dávat dvakrát takový pozor. Já vám teda ještě ukážu tabulku. Zkusím něco natočit od jezera, ale je tam hauda lidí. Jo, takže 5:30 sobotní, žádnou polední část to nemá. Nastupoval jsem 9:04 v garážích. Jo, a mám tady nějaký, teď jsem zhruba tady pojedu tohleto kolo. Mám ještě 4 kola, dvakrát jezero Most. No a pak tady končím na nádraží, zatáhnu, uklidím a tečka. Jo, takže takhle to zhruba vypadá. Jezdí to do nějakého 30. září takhle. Pak ty třicítky už zůstanou jenom v relaci nádraží, nemocnice, nádraží. Jo, jako za mě, nevím, asi si od toho někdo sliboval trochu víc, někdo trochu míň, jo, takhle máte tu palubku. Jo, někdo trochu víc, někdo trochu míň, nevím. Nevím, ale mě to neoslovilo. Jo, ta třicítka fakt jezdí kolem přes 30 minut, jo, po půl hodinách u toho jezera, každých 30 minut jezdí k jezeru. Jo, od jezera do toho dvakrát do hodiny 16, jako nevím, jestli jsem tam dneska odvez k jezeru 7 lidí. 7 lidí, no. Takže je to takový bláznivý. Jasně. No nic, kde jsem odtrhovat kolegyně. Jo, takže uvidíme, no, jak to vlastně celý dopadne. No. Jestli jsem odvez dneska 7 lidí tady, tak to docela dost. Málo. Takže já se s váma teď rozloučím, je to takový rychlovlok z práce, no prostě víc toho nebude. Jo, fakt. Má to klimatizaci teda aspoň pro řidiče, no. Možná i pro cestující, tady ty střešní poklopy, jo. Chládek je tady díky tomu, protože jsem přišel v 9. Otevřel jsem hned všechny okna. Jo, jinak jako nic moc, no. Lidi jezdějí, ale v takový tý hlavní relaci nádraží, nemocnice, zpátky, jo. K tomu jezeru jezdí většinou všichni autama na kolech a tak. Takže já mám 4,5 minuty, takže já si půjdu připravit autobus před jízdou a pak třeba večer něco ještě natočím. Jo, ale to ještě se uvidí všechno.